Debil. A chodí nás čím dál méně. No, no a necháte se když ona... Nevadí. Já s tím Charvatskem mám problém, oni ty babičky se tam nechcou fotit. Oh, je, takové je, dvě. Je, u nás už jsou třeba dvě poslední, fakt jako hodně staré. Už jsme otrhali. No ale vy už jste byli... Ne, jde jste z kalendářů. No. Někdo s tím má problém, jako ty staří lidé. A ne, že někde budeš zveřejňovat. He, někde na internetu, považ se. To my, že jsme rádi populární, že? To jsou stejně pozůstatky zašly slávy, tak to, no. Tak zašly, jako, tak prozradíte věk. Bývaly pořady, no. Když bylo nějaké výročí fabriky nebo něco, to je jedno, tak bývaly v televizi o půl sedmé v nedělu pořady, všichni se ptají, komu to hrají. Tak já už tenkrát jsem byla v televizi s Jiřinou Bohdalovou na rozhovoru. Já mám veliké štěstí, že já nemám trém. Já nemám trém. Tak já jsem byla roky divadla, než no, tak to já mám, já. Ale když jdeš první aj na to divadlo a nesneš, aby se zadejívat u lesy mimo, musí se dívat dozadu. Já jsem vyhrála x divadel, tak to je mám tak. Co teda, rozradíte nám vážně? Kolikrát si prastarněnku? Já ani jednu. No tak já zvítězila, já už pětkrát. A jste nejstarší, nejste prastařenka? Ne, já si myslím, že nikdo nemá roce. A tak stařenka jste. Stařenka jsou. Ale malé děti. Šestkrát, sedmkrát, ale nikdo. Jak si budu ušetří kariéru, no. Však o tom mluvili. Vnučku má v Americe a... Ne. Bylo to pro vás taky zajímavé, jak tam mluvil pan Kuštajn? O tady této právě té globalizaci a tady o tom všem, no, že vlastně lidi zvládě hodnou. No tak se to hodí tam. Prácu a... Ten můj vnuk, však Marek se s ním dobře znatal, jsem jen jezdí, to je taky... Aneta, o říká, ani nebo já bych utopil v té mořinu, pojďte po Jamajce jako českých jako těch turistů. No ale ten přibyl v Jižní Americe a 12. teda dojede, tak ten vůbec nemá. Najstarší vnučka, ta asi nevím, je to nějaké emoci a potom má. Vlastně já jsem. Ani švěd byl tam rámuje rámeček. Kdyby byl do kula, tam mohlo to být. Vnuku a pět pravnouče. Já jsem nejbohatší. Je to máš tak pověk naraz. Ano. A vy, paní Švědová? Šef vnuku. No, vnuku. Já mám dvě. My zase jsme bohaté na ty bojky. Já mám tři vnučky a čtyře vnuku. Nebyl No, tak já jsem dělal. Máte mě.
no, nebo na Praze, no, to je paráda, krásná, mám poprvé. Jo. Tak to je pěkné, má. Já se teď říkám, obojky, že má Zuzka, že to má složitější na krucánky. Ale je to krásné, že se to přijde na slavno. To je bílé, to je to já vám řeknu, to je moja rajte, já jsem to ze Slovenska hodně vozila. A na se vyráděli za první republiky. Potom byl slovenský štát. Tak to neexistovalo a po frontě nejsou ty nikdy, ty takové, které se přesně na to potřebují. Takže to je staré 60-70 roku. Toto je vyšívané strojem. To už je to je poznat, no. To je vyšívané strojem. To se chcela vyšívat. Máš jako silnice od Polině Turečkovi, toto měla na těm. My si to teda velice chráníme, protože aby to bylo všechno zachovalé, keď se to bude vozit na firmy, to půjde všechno na firmy. A jsem domů, že to jsou opakové, nebo já se jim říkám. Ano, opakové. Nepoužerské. Opakové to jsou bulové a já mám také bulové a mám posáčko. Já jsem byla ve Vamberském muzeu kraje. A tam byly takové drobuly, já to nechápu, že to někdo dokáže jakoby... To bylo všechno ručně, jako je. Mám kamarádku, která ve Valdici to dělá paličko. Ale to už nejde. Že to bude nikdy nejsilnější. Pro také. Jo, že už je problém, že ano. Že jsou samé si mohli. No a nemůžou ty nitě vyrobit? Ne. Máš le. Já ti něco řeknu, protože to by se nikomu nevyplatilo. Právě ta, co dělá to paličkování, tak jsem se jí ptala, a nechceš paličkovat čipky? Jo. No, to, no, to by se nezaplatilo. Ne, to by jde 10 Kč na hodinu. Na hodinu, na hodinu. Ne, na hodinu. Tak na hodinu to máš nic 10 Kč, nic 100 Kč za hodinu. Já jsem byla na té Brzové s tím paličkou. Tak mi říkali, 10 korun, to je tak, slovenské. Jak musíme malovat na ty mašle, barvama na železo. Protože před 40 rokama přestali vyrábět barvy Texba, které byly právě na tom. Jenomže přestávalo se chodit v kroji, víc a víc. A už těch valéřek to kolik nekupovalo, tak ní to vyrábět ty barvy. Však to. Hradišti se přesadívali aj brokáty také jako u nás. Ano, u Uherském Brodě. A ten na Valašsku sukna, na fialky. Jej Dani, to jste říkali jen tému šohaja, co to měl ty fialky? A tu košelu červeným ocandlovali. No, proč to tak opička, Ježiši? Co? On měl normální červený šila francouzské. Na té poce, ano. A tady vyšívané červené kraj. Jo, já i košovaj doma. To nemají oni mužáci. A jenom ten kraj a červený. To je, už vás vím, že? Já si říká, podívaj se, jak mají ty kurty. Je to vidíš, ty krajovaní, ty punty v tém šlágru. Co, lezí cecek? Ne, já říkám. Poslouchajte, ne, ale ty kluci, vyšívané, to se říká punt, no, no. Jako, ale víte, jak oni to mají, co to mají? No to, jako, že to není hezké, ale to už je. Skaderuka, skaderuka. Dáš, to se říká, že skaderuka, skaderuka, ty jsou kundes. Co se smějete? To mi zde jsi prostě. Já taky oči to mají. Já ten landecký, já si zkušal, že ten Lohovec a tam, já to je ještě jiné, ale ten landecký. Tak oni jsou to,
Ty formáty, ale keď sa jezdím na Kužinko. No, áno, Maruš Čaková. My sme teď osvojili další dvě dny. No, tak sa ten zimna ženy. Iba? No, ešte ne, bude, teď zítra. Zítra som svadný. Ja vím, čo sa. Zítra budu česat, no, svadný. Pivo, vážno, vidíce. Jak to říčí. A koho? Možná bylo dobré, ale ještě pozvu. Zlohovce, tak je děvčicu. Odbáš, ne, ale nebylo možná, ne, jasný. Až do Dolní Bránice pojede. Aha, no tak počkaj, počkaj, a není to Hromopá? Cože? Bára Hromopá. No to je odpad, ale to my ty znajú byť. Ľučka. Je tata připadne z Omega. Jako. Od Slička Fabina. Víš, z Lovčanku. A tu do baru chodíš. Ale tu do baru už jsou. Tak ano, ale tu do baru, ano, hodíčka. No to bude možná. Je maminka se u mě učila žehli cukně. Ta její maminka. To bude obrovská svatba, to bude průvod a všechny tady ty patře všechny hodně krojovaný, to bude obrovská. Je krojová bude? Ne, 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 ona nebude krojí, ale jakože hodně, může být také krojová. Jakože hodně lidí pozvalí. U krojové ne, protože bude někdo malba než že se mamou je našla, nebo co tam no, ona si malovala. Že si malovala něco na šaty, tak jsme vydala. Ona si bude. Strašně šikovná. Ale je to strašně moc chystá. A ta její maminka uměla ty bundy vyšívat a že uměla se vyšívat, že je být sukně. A i ta jeho maminka. Ale já jsem si vzpomněla, že jsem zvykla na ten mluvovecké nářečí, aby vy jste tady čtyři, jak jste manžota, to je nářez. Dá se to si to je dobré, to víš, že nakloně ještě víc jsem u Slovensku. No tak však to máte. Tak Slováci akorát dávají jinakší přizvuky, ale některé. To je všechno. A to je horom nevíc, když jdeme na oběd, poslouchej, ale když nejdeme na oběd, tak je koláčku něco. Všechno zařídí. Ona, jako dívej, já myslím, že Zuzce to vadit nebude, když si pak bude něco zase tam zakusnu. No, ale víš, že si dál to nebo? Co, něco donec. Donec. Je tady horko, mám vám pustit klima, to je dobře. Tady je dobře. Ale už tam to je rumo. Dobré, no to, já bych se jim musela právě, když nám nechce sami mě utěpat nikam. Sorry, já se tady motám, ale úplně někdo nikdy nic nevadí, ne? Je tam ale vidíte to, že nás všech nás obsluhuje. Petr Tomáš, Dušan, no, já nemám teď čas. On byl nás půl, on teď něco vytasil a Laďa ho chce, Laďa na něj pívali metr, tak on teď tak vždycky doběhl k nám a vždycky sousedané jsou vás. Jsou vás. A když potom... Tak vždycky se zamenuje Laďa, no. Ona bývá kusek od Hostýna. Já vím, ale ještě oni chodili do toho M. Ona má tři děťátko, není ze Slavie. A ta jedna pošta neviděla jí manku Hugo. A tak já jsem jim neříkala. Tak spodobná na můj, a to mě říkáte, já. Tak ale mám. Jednou potkávám, já nevím, já že ty si pamatuješ, že já jsem hrůzně, já vám dobře znám. Já jsem jako s nima tady dobře. Zvládnu milost. Ale s mami je to. Pamatujte si Karinku. Tak, já když jste na Šírka, to by vám řekl, tak já jsem třeba, aby mě zahovali, protože to byla třídní učitel, to ona už učila na průmyšlovce, mě nikdo nedal vědět, a já jsem řekla, na měšťanku jsem hlala, že je tam, možná, nevím, jestli chce dát tady řeči kratší. Jo. No. On si přál výslovně, aby nás rovnali, jste by jeho tři učitelka na městnáce byla. A ona říká, mě nikdo neříká. A já se to poručila, říká, to chce. Akorát tam byla Liběna, to je spolužáčka. Obsluha, zorná, cenu. Kdo si tam na vrchu říkal, že nejlepší je zadarmo? Nejlepší je zadarmo. Děkujeme.
A oni jsou fakt takovým spadající, se urozí, co nám za chvíli. První dám toto. Za první dva, myslím. Budete tady dělat to, že to mě fakt. Já si musím dát, já každý zástěru ke tým poznamená. Takže já si musím dát zástěru bokem, děkuju. Je to? Tam na každé zástěře je vidět, že jsem nebyla. A včeli já teda nemůžu. Úplně klidně je. Můžete, můžete. Cože? Zuzka maluje, když nadouváte hubu, tak maluje kroje. Můžete nadouvat, jak chcete, asi kůžka na tu správnou chvíli. Přesně tak. Že, to je už je u tebe, už je tak. Jo? Jo? První kolo, pak budem vodou. Teď dělám. Teď dělás, znači. Čárky. Aha. Na poliklinice od Honský rok byly fotky poděné z Lanžota. A podívala to nějaká, nevím, ona je od Lesa, nebo já nevím, nevíte, jak se jmenuje. A tam to bylo vystavené z Lanžotských hodů. Šohají dámy. Ne, nevím, ani nevím, že tam byla taková výstava. Kde to bylo? Na poliklinice. Ano, tam to bylo a právě na Špetila, je tam ale třikrát. Jo, časně, jo. Ale tam nikdo nevěděl. Tam to nebylo napsané. Ne. Já jsem byla s Peťoškem na rentgeně, tak jsem to viděla. A velice pěkné fotky, velice krásné fotky. Poslouchaj, ale víš co, když se ti to příště stalo, tak se otajte, jestli si chci vědět, kdo to může. A nebo aj na té informaci. Na informaci. Byla. Podřezala si větev. Ano. Měla ty příspěvkové organizace, ředitelování příspěvkových organizací je především politická záležitost. A když sedíte do politického řízení, tak ho půjdete. A jenom jednou řekněte, že ne. Když víc, jste řekl, že mají chyby. No však. No však. Jak to vzít? Já jsem to zjistila. No to je ten tady řeknu. Pokůzka. No já jsem pokůzka. Já jsem řekla první den sama na a já? Pínku. No když jsme našla, jestli já když si dám to pínku, tak já si k tomu zrovna vezmu vidličku a nůž. No. Dobrý nápad. My jsme byli v úterý na hodinu. Provedli stát Sofínku. Ještě Vlasta, Jarka, ta naša partia. A ona už mývá jenom jako spodek z tej myšmaš. My jsme byli zamyskané jak dušima. To bylo hrozné. No takže, kdy to umíjali. To nám teď roukali. Za kterého to tam bývaly dobré ty topinky? No poružovně. Ale když tak si to poručíme, když tak si dáme ze šunku a ze sírem. To už si tam nedávám. Nebo jste, já všechno kontrolu. Já, co jsem zvyklá fotit a přesně o tom mluvila. Tam mají slovo, krásné rovenko, mají tam mají nádherné fotky. Co? Já jsem takhle držela palec jako pořád, protože já ho úplně miluju kvůli těm fotkám. Kvůli fotkám. Protože já toto samé prostě jsem hledala běžte na fašánka, prostě tam samotá foťák, tam je svítivý neonový bunda nebo něco.
Mm-hmm. Ale jakože je pěkné udělat něco jakože extra kvůli focení, to je, to se dá chytat, ale jako v takovýchto velkých akcích zachytit něco čistého je problematické, ale taky zaměřuji. No, jakože jo, to rozhodná se, že co tam patří a reprezentuje tu dnešní dobu, jakože ta neonová bunda, jestli jo nebo ne. No, je to hrozné, ne, u kostela, v koštovné třeba, když je fašánka, je tam někdo zahrý něčím. To nafotí. Fotku, no. Nafotí to normálně s těmi neonovými bundama a udělat veřejně přednášku. No, že? No, ne, z Karvatské pocházím a živím tam. Ale lovci mám s můstu kamarádů. Ale Češká, kdo už nakopí. Kdo? Hodinu. Možná to uvidím. Drobky si to vyhazujte. A co vy, nejíte? Vy se tváříte. No tak já začne. Tak maluje sukně, klidně můžete. No, má, můžete, už máte obličej. Maluju sousedů. Teď zase u sousedy sukně. Ještě jednou přijdu. Ještě jednou. Ti kvítka naše odkud. Ale prostě, no, tak to je. Takže o tom musíte oblízat. Ty zase to umíme. No včera byste mě nějaký pustili, protože já jsem na stole, tak moje sukně tam nebudou. Ale budou. Krásné ty šátky. Vy jste si všeho dělá šátek, paní Švěgová? A jistě. No, že tak je to ten, co se měla, no. Tak jsou tam úplně hucha. To je jak jako pek. Moc tlustý. Aha. Jak poj? Ne, jak plech. Jak? Já jsem prostě, jak plech, jak plech. Ne, plech. Ne, plech, ne, plech. To zase samozřejmě umět naučit. Aha, to se však neříká. Však to je jasné, no. Já poslouchám, nějaký ty, co zpívají, že jo, zopičené ty slovácké písničko. Tak mi bože, synka, no? Co za husle brinka, to by byl šohaj, malovaný šohaj, malovaný. Malovaný, no. Malovaný. Na konci ho, ale v prostředku lo. Aha, jakože blbost. Chleba. No. Chleba maslo, ale maslo. Maslo. Jakože jenom ten konec jako no. Takhle zaolacuje. No. Nebo bývá se. A řekne se viduje, ale vydal viduama. Ano, viduama. No, no. Já vám něco povím. Já jak mám tu kamarádku v té místě, tak já jsem tam byla na 70. A ona, její kamarádka, která je se mnou, to zase je druhá, tak ona má učitela, zeťa a ten druhý zeť, co je, tak je, je šéfem dechovkové hudby vojenské v Brně. A my byli jsme teda všetci na těch 70. Ne, ty byli z Olomouce, ten mážete. A člověk, oni tak jsme se začali, tak jsme jim mají vysvětlovala, že ve staré říkají, přesvadně říkají, poštovní říkají, no a tak jsme se kolem toho bavili a potom jsme došli teda na Lážovskou. Ale ve staré neříkají, ve staré mluví. Ale mě tam zavrali. Se mnou dělají ze staré, jak říkají ještě. Ale, tak to muselo být z Chorvatské, no, no, ale ve staré, ve staré tam větší. Tetička, aby byla pěkná víla. Opravdu říkali, ty starý. A já jsem tak prajevu, tak vím, že, ale oni říkali, ty starý, ale nevadí, já to. A tak já jsem povídala, řeku, víte to, nemůžete tak uvodit. Teď jsem to tam jako zvedla. No, ale je to, je to tam, dobré, dobré. No, dobré. No a tak jsem povídala, že říkám, tak já jsem byla, ale my jsme byli. Ano. A tak se mi to vysvětlo, bylo jako jak to je, co to je, všecko a včil ten učitelom či na ten na středním učilišti v ten v Chloboukách, tak ten říká, tak Maruško, já bych vás aj potřeboval. Vy byste tu češtinu lepší vysvětlil a po této stránce jste měli děka. A ten druhý, víte, paní Prvé, já bych vás potřeboval, která hudbu nezavřete. To by byl konference. Konferencie, ale oni to přijali a mi říkali, toto by mi někdo vysvětlil. My to máme vrozené, my už jak no. Jsme hluty, ale tím, že ty dětka už to už také hluty. No, to vždycky říkala Blnáranko, že ten
Počúvajte, vy ste z Karpatskej, o tam je ešte. Je ten chceli, ten syn sa im přiženil do Lerzota, tak sa chceli prispôsobiť. No. A také tam ríkajú, ne? Tak chceli žiť v Francku zavřitý vrata, tak řekli v Šansku zavřitý vrata. To je hodně hudba. A je to pravda. No, a já chodím do muzea, umím tak předvádět to a tak já říkám, má mluvit nebo mluvit, mě je to jedno, že, mluvit? Že mluvte po vašim, tak oni chcou, abych tam mluvila. Tak já to tam rádi, já to pracujete, já jsem byla v Brně ve školi a jsem šla do odboru a říkám, že chtěla špilky. Ano, mě hleděla, co prosím to, co potřebujete? Říkám, mě to z té hobby nelezlo, jako špejla. S mojím mužem, který si dávno jsme jezdili do Uherského Hradiště a do Kyjova, a tak jsme tam došli, že máte debichy, oni neměli, co to tam má, a my jsme si jeli asi z německého, a potom, že ty ašanky jsme chtěli, a co to je ty ašanky? No, tak to bylo jádro, no. Buráky, ano, vlastně no, ašanky. A my jsme si na to českým název nemohli spomnět, co to je? My že ašanky, no. Odívaj se, kde jsme byli děcka. Ještě se říkal, jak říká učitel, Hegner, prézle, no, na strouhávu, na řízky, za šnicle, na knedle, knofle, knofle, všechno se na německé, máme v čiu teda tak... Ne, tak se učili, ale bude tam... Bude tam pan Břeň, ale on není někde od Kyjova. To na řeči. A bude mluvit to na řeči. Taky tam mohli dát názor. Normálně jsme. Takže lepší parta. Diváci, to je lepší. A řešili jsme, jaký je rozdíl mezi slovem kor a krok. A to je kor a krok, jo. Nikdo nevěděl. Až potom našel jeden. Já vím, že to slyšet. Jo, dobrý. No a? Našli jsme na diplomku, že to tady nějaký kůl dělal. Bylo. A víme, že kor je, není to kor až tak špatné, to znamená to až. A krok znamená zrovna. Kor se mi nám nastává. Kor ti to udělá. Krot jsem dělal na plotnu, když zvolil Pošťák a nesel mě důchod. Jo, krot. Tak, to je. To to vlastně zajímá, také věci. Krot a kor. Kor chcel být akorátní a to mi udělal krot. Ty jsi nájakor. To je dva no, je to zase. Taky si to myslím, že to je so strašné poklady. Já jsem si vzpomněla do práce, tak to byl tam nějaký hanák, hasič. A v Čile to byla brigáda socprc. Takže už měli jsme sedění ředitel, tak jsem došla a já jsem tam došla mezi posledními. A v Čile, on mi povídal ten hanák, on byl ředitel hasičů a on mi říká, a co ta lanžičanka, co ta kortka je jakási napučaná dneska? Dám vedle něho a včil on do mě až důrně a mi říká, že co tebě je? Říká, ty jsi vždycky dobře na ten kolemí. A on zase říká, že no nejsou, ale že kordy u kordů to nebývá zvykem. Do mě vám tak, jak když vrazí něco a včil ten ředitel seděl a protože nás čul, že se bavíme, tak přestal mluvit a já mu říkám s takým klidem. Zdenku, nebaví, jsme kolký rozdíl je mezi kordem a lánčočanem. Všetníma, nás tam bylo, při těch brigách tam bylo ale 12 nebo 15. Kord mu říká, no to nebo. Tak korda můžeš poloubit vžit. Korda můžeš lánčočana poloubit vžit a korda až vyleze. A to bylo ze čeho? Z vody. No tak kor, to je žena.
Já jsem na 3 měsíce, on mě tak to já jsem jednou byla za Mašku a Hronomíně, jela jsem tak po 6. večer a ona se dala jazyk po náci. A došla tam, nasedla tam a ženská zřejmě průvočí a musela jezdit radnici za to tak. Já zase musím jít do tým kordom s tým hakem. A já ji říkám, a víte, jaký je rozdíl mezi Lančevčanem a tým kordem, že ne? Já si jít do Lančevčanu, můžu se polubit říct. A já, ale teď... Ale teď, ale teď, ale teď, jednou, kdo si zeměňoval srandu, to mi půjdu na Lančevčanu vtipy. A já jsem se hodl, ty víš, že rozdíl mezi Švejkem a tebou. A on říká, no nevím, já říkám, že Švejk byl chytrý a dělal se hodně. Nevím, co je dobré. Jako co vydrží lidi sedět, tak je v pohodě. Tak ona docela drží, když si dám do tašky už vodu, tak to nevytáče. Někdy jsem objevila, ani nevím. Víte, no tak chvíli otevříte, nemusí nás to cítit. Tak mělo spravě potřeba někde jinde, takže tady je čistý štěch. Já utíkám. Moc dobře, že jsem dívalo. Já jsem to chtěla všechno vidět, ale... Všechno a všude, že? No, to nejde. To by bylo dobré. Ještě na léte. Já mám sověčku na většině. Celé prsty na téma. Já mám silové sáčky. A já? A to dvoje nohy. Já nemám nic. Já nepoužívám ty sáčky. Já mám teda manželky a mám kolem. A měla jsem jít na operaci s kotníkem, ale co mi našli v oči, tak se operace odhalila, či jsem byla znovu zmočená. Ale zasloužím na už na 18. Bude mi se katalý ten kotník. No tak jestli ti to tak udělali, jak ty maži. Ale no, a jim například udělal Blažek na počkání a ještě mu udělal 2 prsty a ohromně mu to spravil. Ale ty maži sečkáčce, ona vám to věčatelní to dělali. Ona to má tak. Znovu tam věčené, ona to věčené. Já mám boty po babce z Kovářova, tak ty to mám věčené.
My tak půjdeme z kostela, tam je pastorko, vyjde s kýma, říkám na to náhrobné. A naša Eva, co má slavu, také to má ty fotníky, že až to přišli, tak mi řekl. Kuj, jestli se s ním něco najdu, tak já tam mají jedno na kabišku, no to každý život. A nebo že vidíš, že v té pravé vodě, když jako za to bajku, víš? A má strach, aby si nerozšířili a ty druhé boty, na to, že se to vydat, to mě nekáčí. A ještě mám ani tu prvu, jako co mám tu, no tak ale to mě nechrénám ten kotník. Říkám, ani ta operace není taková, jak musí podchodit. Všaký na to. Dneska já mám, na já mám foťák v kabeli, a jsem vás nevyfotil. To je vždyť já nevím, kolik krát nevyfotil. Tak ale já ty fotky, já ne, fotky, já mám aj vividíčka, to já mám, člověk je to na radnici, který se toho dočkám, já nevím. Rokala 90. Robila ležák a víš, a potom A vezme si ten tak, či je to drví, či je to drví. A tenkrát teda ta ona, ta Milenka, tak já řekl, no co s tím mám dělat, ale tady to bylo trošku, tak já jsem si to dala, já jsem to namočila trochu. A já jsem si to dala potom na vanu,
a jak se něco tak roztahuje, tak já si to tak v hůbku, no. Víte, abych to naložil. Ale bylo to mokré, teda ráno na mě tam bylo mokré, ale tak se to, a říkám, když bych to chcela trošičku zavadit, a potom tu ješ nejednou, a člověk nechce být takový, nebo ščáto. A když to poščáte, má se vnívat hned, nech se vnívat, nebo má se vnívat potom, tak nech se vnívat. Ale já to je nabídnu, tak no. Ještě. No, Maška Kořínková říkala, že jdu tam furt, že jdu tam nebo půjde říšla dom, že furt je odstaková, já budu jít cedlu a půjde já nevím. Já jsem jeho volovene si přísedne. A ono ne, oni já tam nechcou, tak já si nebudu přísedne. Vždyť jí mohla poštat lida. Celý dom. Ano. Nějakou sukňu, kacabaju, šátek, no, aby tam, tak se cítila urazená. To je zde také brali. Brali pšolíšek. Ona je dostaková. Já říkám, takové nechůj. Ty máš ještě poru? Ne, já už jsem vypila. Tak jsem divovala, že to Ježíš má vodě. Ještě? No, zatím nikoli, nevím asi. Já teda strašně vypěl. Utěšení jiná, můžete jsme po tuku, že? Jedna přes druhou a potom... My se nemodlíme, ani si nespíváme. A ani pivo ne. Ten Marek si teda rozdělá, že se štěpí. Ne, to je vodu. Já to jo, teda i ty distribuvánky od té Teresky, ano. To je tři tvoje? Ne, ne, to tady je tvoje. Aha, to je tady Teresky Grandičové, ona má vysokou školu přes toto. Děvčata, ale co jsme sami toho toho hodili? Ježiš, pane, nechci, to je nechci. To bylo mocnější, ano, a jsme sami. A ne. A když je tak to, kdo to uměl ušit, ty paní Hadrové, jsme To teda jsme se navystřihovali. Jedna hodina, děti. Už to bude, na poličku. Jedna hodina. Červenica, kacabaja, vlastně. Však všetci nejsou na tej přednášce, tady do lidí. Jo? Chceš vinkro? No. Počkej, já jsem si to přepal. Děvčata, vidíte, jak bude vzácné, ještě je rozhovor s náma. To se zase. Odkud jste? Tak my tady natáčíme, tady ten region podluží, jezdíme hodně. Tady ty místní akce, hrojové lesy, zábavy, to, co se tady děje. Takže jsme 50 let. Točili to výročí. No tak to bylo výročí. No, ale já si říkám, kde jsem vás viděla? A asi tam. My jsme točili s tím panem Lobenkem, tam jsme, ano, tak to máte dobrého pamatováka. No tak trochu se mi to tak zavrát. Natáčeli vlastně děvčata a chlapče,
Mně se to nelíbilo, to nebylo vůbec důstojné. Ale se říkají, že ne? Víte co, já bych si to představovala tak, já osobně. Já nevím, já nechci do nikoho tentovat, ale keď z rádia v ten pátek tam byl ten lánžot a ta Petra to tak všechno zveličovala, no nezveličovala, vyprávěla teda jako normálně, jako, no místo starostka. Jo. Tak já jsem si myslel, toto nenahrávajte. Nebudu nahrávajte. Ne, to nesmíte nahrávajte. Nebudu. Potom já si nemohla jít. Poslouchala. Keď Lanžor byla první obec, najvíc ľudí tam padlo. Jestli to byli ľudí, nebo ty Rusy, nebo Němci, nebo Lanžorčané, to byli ľudé a byli ve válce, oni v tej válce padli. Lanžor byl první obec, první jako na Moravě, tolik tam bylo. Proč se neudělalo a mohlo to být? Ten šat v kostele, tu mšu by odsloužil. Ten kaplán vojenský. Že ona nebyla? Ne, ona byla ráno o půl osmej a na tý mši nás ve všední den chodí do kostela, jsme všechny kostelice, a tak nás chodí tak 15 ve všední den. Aha. A na té mši, jestli nás bylo 25, 30, víc nás nebylo o té půl osmej. Ale toto, když si, a kdyby to teda o těch 9 udělali tu mšu, já vím, že a řeklo by se, že to bude sloužit teda ten kaplán, zešlo by se víc lidí. Na Měšťance si tu výstavu už zahájili v pátek, ale tu výstavu z toho kostela samozřejmě i zahájil by normální program. Řeklo by se od jedné, lebo o půl druhej bude stán postavený, budou tam ty vojáci, ty starý uniformáty jako a toto. A průvodem se bude a průvodem se půjde jako k vojákovi, ano, na poděkování. Vládžete jsou dechovky dvě, určitě by se pátý chlapů udalo dohromady. Nemuselo se tam jezdit žádné zolomůca, ale šlo se tam jak husy a došli k vojákovi. Husita došla bez hubeníka, ale došlo se k vojákovi a oni zahráli našu hymnu a oni tu Rusku neuměli zahrát. Tak ta byla jenom vojenská muzika. A řeknu vám, podle mě, kdyby se toto tak uspěšilo. Já myslím, že oni mají furt tu samou. Ne, oni mají v člověku na člověku. Ale tu, no ta je stejný. Ta je, ta je. Ale tak. Ale ovšem. Já bych se zeptala úplně jednoduše. Myslíte si, že by se pořád mělo chodit v kroji, že by měl být folklor zachovaný? No tak měl by být, no jenom, že tyto mladí už v té nebudou chodit. Co my starší, tak chodíme v tém jako do kostela, to pár chodí, pořád jako v tém kroji, se tak rýpaně zoniková jako pořád, ale jinak jak já chodím aj za paníčku. Já si to strašně ráda obleču. Od dětství v ten chodím. Od dětství, když jsme byli jako děcka jezdili na výlety, tak komisňáky a sukňák jsme jeli a ten batoh na záda, na chrbet, tak to řeknu po lánžecky. A řeknu to jenom tak, hrozně ráda si to obleču. V nedělu normálně a třeba na pohřeby, ale jiná šira chodím v civilu. Ale strašně ráda a aj děcka, když lidi maluje, tak ten nástroj mě to lůbí. Děkuji. Já se zeptám, Lanžhot je hodně folklorní dědina. Ještě tam mladí lidi zpívají, tancují, chodí v kroji, udržuje se to? Ano, to se pořád v Lanžhotě udržuje. Už teda méně, jak Inda. Inda byly dvě hospody, na dvojno se tancovalo a v každé hospodě 30 párů a včeli, alebo aj víc, aj 50 vlastně. A včelek je to teda v jedné hospodě, tak. No a opravdu zahýňal.
Ona se nepřihlásila, má na ten velikou zásluhu. Ona maluje. Třeba toto, ty mašle. Tak Špílková je malá, vyhlásená. Ona to nevím. Já maluju. Maluju mašle, šátky, žudra. Na barákách, na sklepách, byli. Tak to je moje práce, můj koníček veliký. Takže vy tu folklorní káru táhnete furt dál? Ano. Byla bych teda ráda, kdyby se to udrželo. Zeptám se, máte vy komu to předat? Má po vás třeba kdo to zdědí? No, velice ne, já mám všecko, mi volá žota, ty mám malou vnučku v poštovní, tak ta za tím chodí. No a já zase jen ty kroje žepila celý život. To krviny a důvodu, jako se žerejo ty sukyně, toto všecko, to já jsem. Jako žerejo, já to miluji, já ten žiju. A když to někdo řeší, já jsem teda strašná folkloristka, toto. A na náš to nesmí kdo nic říct. Já odtud. Naši dneska sami smějí, ale já teda chodím aj do obchodu takto. Jedině, doma chodím v šatovce, to nás kazejí vzeda, co my jsme chodili do výstupně, můžete si vyprat, jak to vypadalo do bytka. Jsme byli zaviskami a dušima, tak nás začali dávat šatovky, tak jste si na to zvykli, ale můj muž na to nadával, ten to neměl vidět tu šatovku. Sukně v nás ty ruka, co mají. Děkuji moc. Děkuji vám. Děkuji. Za málo. Jste krásně nastrojené. No, já jsem stylově. Já jsem z Prušánek a teď jsem tam natáčela. No, já jsem z paní. Máme kamaráde. S paní, ona obléká, tam se obléká socha paní Marie do takových slavnostních krojů. Ano. Tak teď jsme se bavili o krojách a říkala. Kde se šiju, říkala, v Lanžhotě, tam se šiju ještě kroje, protože u nás mi, já ještě vedu malý soubor dětský, tam průštěká. Takže je důštata, no táto snava není, táto šije teda. A paní Řávková ta uváděla v muzeu. Tak tam se třeba uvidíme. A s vaším panem farářem. S panem farářem jsme teď natáčeli, protože tam byl nějaký misionář v kostele. Ale je dobrý. Ale moc hlučiny nedělá. Ne, je takový tichý, ano. Děkuji, mám to. Byli v čokoládce spolu. Děkuji. Káza se stala. Už končíme. Byli v uniformách. Však já jsem byla všady, tam v tady. Doma hodně v Česku mě běže. Na té slavě. Já si se to řekl, tak ty se ještě o muziky nebyl. No tak stará se to říká, tak já hodíš vyspoval. Ale máš tak ještě nejdý dlouho před vás. No takhle nepojď já v muzice. Franta Hrnčíš, ten teda chodí, to teda všecka čest. Všecka čest. Musím to netrobec. No yes. To má vědět samo se děláš. No. Však to rodiny takové je. Já tam něco říkám. No jo. Jak ty muzika, starosta, myslím. Ano. A Josi dochodím, ne? Josi starosta, myslím. Ale Franta teda poctivě. No a... Počkej, co já jsem chtěla říct, jo. Náhody, jak proběhli Stárku v úterý, tak domluvala to loni na Letovské topke, kdyby Jozinek létal. Ten Michal. No. A s kým to byl? S Benišem. No. No. A tak.
ona se pustila na Jirka jako do toho lodi, že nezavedli starosti. Ale já si poslouchaj, víš, to měli pět roků obsazené baronka s Dášou. A mě to vůbec ani nenapadlo, když ty letili první na toho starostu a místo starostu si ty. A já řekl, a ty jsi byla můj, že byla. Tak si jim děti dětské jašku trovali, odmávali starosti, furt levo, levo, Mája se božíva, děti dětská zkusili a ty rodiče. Tak se mi bavit, že potom Barbara třeba mě nemá rád, já vím, že ne, ale já také, já to, já když aj nejdu, té muzice. Řeknu vám to. Keď byl mladý Tureček, Dubský, Starké, tak Mařenka furt chodila na fáru měnit peníze. A včil tému duchovnímu. To byl ještě Putna, ne? Ano, až nakonec, až někdo jim řekl, že mají zavést tak kterou Putnovi zavedli. A já jsem tej Mařence... Jo! Ne, byla u té páry, ale Putnovi, ano, stáli, jako tak a dívali jsme se. Kdyby, a ten František kvapili jsme na, kdyby jeden... Já jsem na nich viděla, že někdo mrzí. Potom to bylo, že to pondělí na to zavedení. Ale v tu nedělu, já jsem to tady Mařince hned u toho kostela řekla, Maří, pojď se, nesmí se na mě hněvat, ale já ti něco řeknu. Tak za to, že jim nedonesli připít, tak oni to pozvali večeři. Tak ten Putnotár byli u večeři potom. Mm-hmm. Oni byli Putnovi v uměru. Tak. A to aby se to zahodilo. A potom teda jako až desi, co si, a to se, mě to vypadlo, opravdu mě to vypadlo, tak nekarému tému chlapovi tu já ten zavěr. Tak. No, ale to povinám, to matuji Pietro, když se letili pro starost. Ano. A pro místo starost. To, a takže to nějako vypadlo. To úplně vypadlo. A ta majetka to teda domluvila, že tému starostovi. A tak to byl ještě hrnčí. Ano. Ale já že, tak si jim to měli připomínat. Na co měli první mysle, tady ty rodičové, jaké to mám za každou chvíli později léč. I co oni zažijí, až tu mají. Řekni, co mi zažije, co v mistří, co tam je, lidi v kostele, a špalír, no to. Jenom, že teda průvod je z kade ruka, z kade noha. Doma krojíš. Ani pod nejde. Kočárku. I kočárka, kroječka. No, to, já když jsem to viděla, tak jsem si říkala, no. To bylo snad vlážitě před 80. A v Bojanovicích ještě věc. A v Bojanovicích jdu aspoň trošku tak zeřazení, ale tady v té ne... Čeká, v těch duběných růžavitových byla jednou duběná a říkala také, ale to všechno zahrnulo tým stárkom, všetci ty lidé, to tam všechno šlo. Průvodem na štrom, takže... Kolik těho nějaký starý, prosím, nějaký stok. Bylo štresné. Důvňany, ona byla Bojanovicí. Ale Důvňany. Důvňany byla tu Tureškovi. Tureškovi. Ona byla Důvňany. Je to opravdu něco. Jste už unavené?
Ale ani ne, však to už je sa, jestli jsme unavené. No ne, jsme, ne, ne, jsme. A však sa trošičku ochladilo, trošičku je tam lepší. Tady, tam na vrchu. Je to lepší. Není vám zima? Ne. Ježišmarja, to ne. Tak ale fakt může, že? Jestli nám není zima. Ne, vůbec. Košelu. Já už nenosím košelu, či musím jít košelu. Já to nosím v létě. Já bez košelky, ale možná ani ne. No tak. Já jak toto, tak už nás chodím bez košelky. Počátovku si určitě nedám, ale já do školu nemohu. Nikdy. A i do kola, kde jsem chodila, já bych nikdy bez košelky nebyl. Tady kombinačky po česky, ale bylo to pěkné, čitačíme hodinu a pokr, to je její vidět, to se zbyhne, to je těch hračka. Nebo keď si čapne kakašku jálečka. No, sukňu tak. To jsou babi, že? Halenku tak. Suknička je taková. Vzpomněla sukňu, halenku potáco a sukňu tak, kupeky vyleza a žije. To je šílená. Řekli jste si, to jsou babi pletky. Víš, co jsem měl včít tu malinku, ten mistříně. No. Tak já to mám kostýmek, ale já si ho dám ještě někdy v nedělu do kostýmy. A já jsem, já řekl, tuto halinku se tak zvolil na mě, já si utíkám, tak já udám však co. Maško, našemu Davidovi, je 28 roku a já jsem to měla nové. Když jsem byla blázně, jak všechny má 28 rokov. A to je letové, můžeš si to aj pamatovat, větší sukně a tak jsou to bílé a tmavší, ty černé a na té halence je to jenom na ten předu a rukávy a záda jsou hladké. Já keď si to paní Špilek se mě tady dívám, pro to máš. Ale pokud se to všechno ohněje, zase to je do staré, já zase to A já vám ti to šlačím, víš jak dlouho, keď si naša růžka Janova brala Jozovo, tého kajdu. To jsme měli všechny tři z Maška, Růžka a já, u Modry to měli, všechny tři z její koupy. Po masce jich má i žena. Toto má, keď byla naša Věra u přijímání. To jsem měla tenkrát. Sexy a čemu zase mi dobrá. To nenávidně ty kacabry. No tady bychom si to měli zase odepnout, ne? O to co? O dojde tam. Tak mi dojde to tam. Ale... Zase to ví, jak tam bude. A tam bude zase horko. No, že je horko. Ano? Ona má... Rokera. Nebudeš vystupovat tady ty knávů? No, Teresku. Budeš, ano? Ano, jenom buď tak, tak, já musím, tak. Ne, my tak ostane. A když tak, tak ostaňte všechno. Jsme repre, tak jsme repre. Nemůžeme tě zklamat. Je, už to bude. Já to vždycky slíbím, že? Ještě nám chybí a čižmy, že? No. Tak to není vidět. A to si tak nikdo nevšiml. Oni to nevidí, ale si to nevšiml. To by tady nevidět. Já jsem stále ptala, až když si zima a čižmy. Tak jo. Tak jo. Uvěřitě zase. Já vám moc krát děkuju. Je, no vidět. Včera to bylo. S kolárovcem. Ano. Bylo to veze na počkách. To veze na počkách. Naša Jarmila měla jít gulat. A mělo to být, že od Čechá. Včera to bylo, mělo to být od Čechá. Takže Jarmila, jak dojde z práce, za tím dojde. To by zastav. No ne, to bylo... A víte, že ta Anička svačí pomůžela na zdíčka? To víte, ne? Bez znaku sportu. Ano. Tondy svačinovi, ta Anička pomůžela, to víte, ne? Cože? Tondy svačinovi, svačinovi, nevěsta. No jako... Tondy manželka. No tak mladé o Tondy. Tondy, ano. Ale ona byla tak... Tak náhle. Mrtvě se... Ona byla nějaká, ale pěkná ženská to byla.
No, pokažu. No, vy dáme to vůbec. Tak, že je to mokré. Ještě je to mokré. Je, tak mi zavypenčím. Ježiš. Či tam vezeme a sklidíme a klaus. Musíme dočkat, až někdo skončí. Aspoň trošičku. Však ona nám to ukáže. No, až to zaschne. Ježišmarja, to je pěkné. Já neumím namalovat ani jo. No, je to jenom nachuzené. Ani jo. Ještě to vymaluju doma. Vy jste malovali v té moravské, ne? Rybu. Moravské. Rybu byla. No. Pěkný, to je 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 pěkný, ale za zdravosti si tam. Navíc podoba, že? No, no, ale je to pěkné. No a budeme to mít aspoň fotku, nebo co to budeme mít? Já vám můžu vydat kopie, úplně stejně velké. Ano, ano. Já si vám to zaplatím. To jsou nám blížší a boty, to jsou tam bolenky, ne? Ne, to je orámované. To jsou orámované, červený, žlutý. Červeným, to je krásné. Ano, já vím, ale toto víš. Tak to jsou holenky, prostě. Když se na to krásně podívat, tak to vypadá, jak bychom měli lodičky. Připadá to. Je to oddělané od těch varhánků, jak no, říkám. No, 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 no. Já mám nohy rozstavuje. Ano, jste měla tak. No, tak no. Dobře, to je zastěhu, já to tak, jak jsem si. Jak si to já to mám, že? Je to velice pěkné. Děkuju. No. Tak. Chvílku teda? No jistě. Takže no potom, když ty kopie, nebo když ty kopie, kopie tam zlatě. Vydáte se ze zlatou, nebo kdo by vám to dal? No tak aj, no, zlata, aj hrubý by nám to dal. Emil. Toho neznám. Ale ne, se... no tak Marek. No tak Marek. Marek. No, nech to doveze, že dostaneš tam prvý. Já mu to pošlu. Nebo jestli pojede do Prahy. Tak, ale pěkné, že je to? Ale kdyby zlatě, tak zlata to odevzdá Benešovi a Benešová to leze k nám. To, to může se jedno. To je jedno. To je to. Tak. Je to teda opravdu dáte se. A toto někdo, to máte z fotky z nějaké? To je Evička Holáňová s Adamem Maďeřičem. Aha. A je to z fotky, no, dneska si nedali kruhy. No, no. Tak nám to teda, a my to zaplatíme. Ne, nemusíte. To budou jenom kopie. Ano? No. No já to mám takovou fotku, podívejte se, to je za rukama. Jaká zelená, to je z lanžeta. No, to je zelené vesty. No, to jsou ty lajble. No, to je nejstarší. To máte vždycky vody? Ano, a ještě povět jedného. Toto, tento a to jsou dražci, tento je včer stárkem a tento je doma, ten můj 18 roku. To píš, no. Tak ještě budeme jít jedné. Velici jsou. No, tak ten je malého? Ne, no ten nemá teda strochu, no. Jo. No. Krásně. Děkujeme moc krát za tím. Taky moc krát děkuji. Vůlečku, že ještě? Že děkuju. Thank you.
Orvaná, úplně nechutně, že to je absolutně, protože to má, to máš pěkné, kůrně. To máš, tam jsem dojde. Necháš si? Můžu. Můžeš, no. Já jsem tady dostala. To ani není, ale jestli to chceš taky. Jsou to jako prostě, a podepíšeš mi to, ještě mi to tam bude. Ježíš, a můžem to vzít tam? Tak já to seříznu. To je to ty něco udělej, já musím něco, jako to je o marketingu celé tady dneska. A nebo to tam vezme jako takhle, ale je to celé v přímém přenosu televize. S tím, co říkáš, mám dojem. Až pak nechávají podepsat obraz a já jim řekl, je to tam. Tady to je v mašli. To máš Adam Zevud, že ano? No, tady to máš v mašli a tady to možná nemáš. Zlato, zásadní otázka, máme mléko? Máme. Jo, ty chceš, dívej se, ale no, protože proč to musím... To oběd, kafe s mlékem. Jo, krevce s mlékem. Vezneš manželovi domácí pivo? Vem si, staraj se, jo, Jelko. Paráda. Že posílám pivo. Příště, jak dojede. Že to jsem tak dostala. Ty mi dáš karton mléka. Jo, nebo jsi dělala toto? Ne, tak já si otevřu v klidu. Já mám řezák úplně výborný. Mám ti seříznout ty babičky. Nebo to chceš na tomto? Jakože tak to hezky drží. To je krásný, no tak já to tam vezmu. To je, aby se to nezvonilo, víš, tak je to napídlem jako. Děkuju za takové modelky. Já ti je pohromadě. Všichni jsou úplně natřičení. No to. No ti šťastně jsme viděli. Tak já jdu na... Thank you.
nastavíme.